Rusko-japonská válka 1904 až 1905. Vyvrcholení imperialistických rozporů mezi Ruskem a Japonskem vedlo k vypuknutí rusko-japonské války v únoru 1904. Vývoj na Dálném východě v letech 1898 až 1901 odhalil možnosti vzniku protiruského seskupení v této oblasti. Britsko-japonská smlouva z roku 1902, namířená především proti Rusku, byla potvrzením tohoto předpokladu. V Petrohradě se i v oblasti orientace dálně východní politiky střetávaly dva směry. Umírněný kurz prosazovala skupina, v jejímž čele stál ministr zahraničí Lambsdorff. Aby bylo sníženo riziko konfliktu, ministr požadoval vyklizení Mandžuska a zřeknutí se všech nároků v Koreji. Na podzim roku 1902 se však prosadila skupina požadující důraznou politiku. Do okruhu zastánců tohoto nebezpečného kurzu patřil carův rádce, podnikatel Bezobrazov, ministr vnitra Pleve a místodržitel na Dálném východě admirál Alexejev, nelegitimní syn Alexandra II. Z hlediska mezinárodních vazeb Lambsdorffův kurz podporovala Francie, neboť se obávala oslabení ruských pozic v Evropě. Možnost zatažení Ruska do konfliktu na Dálném východě naopak plně vyhovovala záměrům Německa. Japonské velení vycházelo z předpokladu, že je třeba nečekaně udeřit a dosáhnout rozhodujícího úspěchu dříve, než Rusko dokáže zmobilizovat a nasadit rezervy. Také v Petrohradě získali vrch stoupenci tzv. Válečné strany. Proto jednání o urovnání vzájemných sporů uvázla ve slepé uličce. Na podzim roku 1903 Rusko oživilo aktivitu v Mandžusku, což bylo vodou na mlýn stoupencům války v Japonsku. Dne 7. února 1904 přerušila japonská vláda diplomatické styky s Ruskem a o dva dny později napadlo japonské válečné loďstvo bez vyhlášení války ruské lodi, kotvící v Port Arturu a Čemulpu. Překvapivý japonský úder přinesl úspěch. Ruská tichomořská flotila byla ochromena. Zbývající plavidla se musela uchýlit do Port Arturu a Vladivostoku. Iniciativa přešla na stranu Japonců. Ti nyní mohli přesunout pozemní síly do Koreje a Mandžuska. První armáda pod velením generála Kurokiho obsadila Koreu. 1. května 1904 porazila ruský sbor na pohraniční řece Jalu a postoupila do Mandžuska. Druhá armáda, již velel generál Oku, se 5. května 1904 vylodila na Liaotungském poloostrově. Koncem května obsadila Dalnyj, Talien. Poté se vylodila třetí armáda generála Nogiho a začala obléhat pevnost Port Arthur. Čtvrtou armádu přivedl na bojiště generál Nozu. Pod vedením vrchního velitele všech útočících japonských sil maršála Iwao Oyami zahájili 1., 2. a 4. armáda nástup proti hlavním ruským pozicím u Liao Yangu. Dne 24. srpna Japonci zaútočili. Oyama měl k dispozici 135 tisíc mužů, velitel ruských sil generál Kuropatkin 150 tisíc mužů. Boj byl nerozhodný, Rusové měli menší ztráty a zbyly jim větší rezervy. Přesto dal Kuropatkin rozkaz k ústupu. Stejný výsledek přineslo další velké střetnutí na řece Šaho v říjnu 1904, po němž ruské jednotky ustoupily směrem na Mukden, Shenyang. Předpoklad Petrohradu, že zima 1904 až 5 přinese příznivý obrat, se nesplnil. Naopak dostavily se další neúspěchy na bojišti i v mezinárodních vztazích. Přesun ruské flotily na Dálný východ způsobil nebezpečné napětí ve vztazích k Velké Británii. Příčinou krize byl tzv. Incident u Dodger Bank, kde ruské válečné lodi ostřelovaly čluny anglických rybářů v domnění, že jde o japonské torpédovky. 21.10.1904. Zprávy o plavbě baltské flotily přinutily Japonce znásobit úsilí před Port Arturem. Velitel obléhajících sil generál Nogi hnal od konce listopadu 1904 své vojáky do opakovaných útoků. Japonské ztráty byly strašlivé, uvádí se přes 100 000 mužů.
Nakonec však Nogi dosáhl cíle. 2. ledna 1905 velitel pevnosti generál Štesel kapituloval. Pád Port Arturu měl ohromný morální i čistě vojenský efekt. Krátce po kapitulaci vyvrcholila vnitropolitická krize v Rusku a propukla revoluce. Z vojenského hlediska se Japoncům uvolnily značné síly, které se mohly připojit k japonským armádám v Mandžusku před rozhodující bitvou, která proběhla od 21. února do 10. března 1905 u Mukdenu. Střetnutí bylo předobrazem první světové války. Na každé straně bojovalo přes 300 000 vojáků, na frontě široké 200 kilometrů. Byla to do té doby největší bitva v dějinách. Tentokrát již nebylo možno hovořit o nerozhodném výsledku. Kuropatkin si počínal obdobně jako v předchozích střetnutích. Aby zabránil obklíčení, vydal rozkaz k ústupu, který se proměnil v katastrofu. Rusové ztratili přes 100 000 mužů. Velení převzal generál Liněvič. Dovršením pro Rusko nepříznivého vývoje války byla námořní bitva u Tsushimy 27. května 1905, kde admirál Tōgō zničil baltskou flotilu. Nejenom Rusko, ale i Japonsko bylo silně vyčerpáno. Hospodářské zdroje říše vycházejícího slunce nebylo z toho krýt potřeby dalšího vedení války, proto se Tokio 31. května 1905 obrátilo na amerického prezidenta Theodora Roosevelta se žádostí o zprostředkování mírových jednání. Výsledkem byla konference v americkém Portsmouthu a podpis mírové smlouvy 5. září 1905. Rusko uznalo převládající vliv Japonska v Koreji a jižním Mandžusku. Do japonských rukou přišel ruský pronájem na Liaotungském poloostrově, včetně Port Arturu a Talienu a část ostrova Sachalinu jižně od 50 stupňů severní šířky. Dalším důležitým ziskem Japonců byla jihomandžuská dráha. V Petrohradě i Tokiu část vládnoucích kruhů považovala mírové podmínky za důsledek přílišné ústupnosti před protivníkem. Avšak skutečnost, že nebyly prosazovány extrémní požadavky, umožnila v letech před první světovou válkou podstatné zlepšení vzájemných vztahů Ruska a Japonska.